Jak vhodně obléknout miminko do kočárku, když teploty venku atakují tropickou třicítku? Co nepodcenit a na co brát zřetel? S tím nám poradí lektorka předporodních kurzů Simona Lazary. Dobrý den, Simona. Dobrý den, Simonka. Zeptám se vás, když je léto, miminko se narodí v létě, při jakých teplotách ho maminka už může vzít ven? Úplně nově narozené miminko bude 2-3 dny určitě se aklimatizovat v domácích teplotách. Předpokládám, že budou vysoké, pokud mluvíme o tropickém létě. Bude se zvykat na ty teploty. Pak se bude určitě ta maminka vyhýbat polednímu času, to znamená, že pojede s miminkem s kočárkem nejpozději do 10:30, 11 se bude vracet domů a nejdříve pravděpodobně bude opouštět byt kolem 15. 16. hodiny, podle toho, jaká samozřejmě bude situace. Jaké oblečení byste doporučila takhle na novorozené miminko? Obvykle, pokud mluvíme o teplotách 28+, tak stačí lehké bodíčko, úplně tenoučké ponožky a obvykle to stačí. Čepičku možná mám v záloze, kdyby se miminko spotilo a nechtěla jsem, aby ho ofouklo. Bude ležet v kočárku, který nijak nebrání žádným vystláním, nebude tam nic, co by miminko omezovalo v pohybu a naopak by to dobře ventilovalo. Měla bych v záloze plenu, kterou bych miminko přikryla, když by usnulo, a kontrolovala bych ho stále, jestli se nezapařuje. Pokud ho kontroluju, tak ho vždycky kontroluju spíš v zátylku, spíš až tak jako na hrudníček sáhnu. Pokud má rukávek, tak až do rukávku, ale mluvím o vysokých teplotách, takže bude rukávek krátký, nebo to bude takový ten nátělníček. U toho oblečení je podle vás lepší vrstvit anebo dát jednu vrstvu? Pokud mluvíme o vysokých teplotách, tak stačí jedna vrstva. Ale platí, že moudrá maminka, která už má trošku zkušenost, vyráží s tím, že má zásobu. Má určitě nějaký overálek tenkej, má nějaký svetýrek, možná má náhradní bodíčko, když se děťátko pročůra nebo prokaká, a má ponožky zvlášť na to navíc. Maminka si zvykne, že při střídavých teplotách se opravdu to miminko klidně třeba 4x přes den převlíká. Mm-hmm. Dopoledne je chladno, poledne to vystoupá a k večeru se oblíká miminko, takže to je běžné. Mm. A co se týká té čepičky, spíš byste doporučila u vyloženě novorozenců, aby ji měli, anebo opravdu není potřeba? Pokud je miminko vlasaté a je opravdu horko, tak bych mu určitě čepičku nedávala. Pokud není vlasaté a je horko, tak bych mu pravděpodobně čepičku nedala. Mm. A pokud nějakou, protože chci, aby miminko mělo úška při hlavičce, tak možná nějakou krajkovou nebo nějakou úplně tenou linkou. Měla bych čepičku v záloze tehdy, když bych zjistila, že se mi miminko během spánku spotilo a je prostě mokré, tak mu tu čepičku na chviličku dám. A takhle. A co se týká materiálů v létě, tak jaké jsou vhodné? Bavlna, bambusový materiál, merino, outlast, to jsou většinou materiály, které fungují i jako funkční materiál nebo termoregulační materiál, dobře sají a tomu dítěti prostě dělají tuhle službu. Takže ta maminka si zase vybere ze škály. Dneska nabídka obrovská, a aby se to dobře oblékalo, zapínalo, pralo, udržovalo. A u těch miminek vy jste říkala, že stačí, když jsou přikrytá pouze plenkou a potom je hodně diskutovaná deka. Tak ta vůbec, myslíte, není potřeba? Záleží na teplotě. Pokud je opravdu vedro, o kterém mluvíme, tak stačí obvykle plena. Jo, pokud má miminko spocené nožičky, studené ručičky, tak to právě spíš je signál toho, že se přehřívá a že se spíš schlazuje. Jo, zbytek tělíčka má spíš zapařený. Takže možná navléknu úplně tenou linké ponožky, aby se nepotilo, ale jinak s tím příliš nic udělat nemohu. Když kontrolujeme teplotu, zda se teda přehřívá, tak kde ji nejlépe zkontrolovat? Sahám miminku automaticky do zátylku, sahám mu až pod bodíčko na hrudníček, pokud má dlouhý rukávek, sahám do předloktí, cítím pod zádičky, jestli se potí, to miminko prostě se pohybuje nějakým způsobem, zvedá nožičky, tak ta maminka má neustále ruce na tom děťátku.